Myslím si, že zavedení povinného očkování by bylo legální a zároveň by bylo i správné, říká přední český expert na ústavní právo. A taky je přesvědčen, že konflikty s prezidentem neskončí, dokud nezpřesníme ústavu. Vysokoškolský pedagog, ústavní právník, člen Legislativní rady vlády, profesor Jan Winter, mým dnešním hostem. Vítejte. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus vám hezké pondělí přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Tak pane profesore, abych navázala na vaše slova, která jsem zmínila v úvodu, že konflikty s prezidentem neskončí, dokud nezpřesníme ústavu. No, ony možná skončí, když změníme prezidenta, ne? To může být, je skutečně pravda, že Miloš Zeman vykonává tu prezidentskou funkci velmi aktivisticky a že řada těch konfliktů vychází z toho, že prezidentem je Miloš Zeman. Přesto právě to prezidentství Miloše Zemana ukázalo, že v tom zavedení té přímé volby a nezměnění vlastně těch pravidel výkonu té prezidentské funkce a vztahu k jiným ústavním orgánům je zabudován určitý latentní konflikt, který může kdykoliv vyvřít. Jo? Na to jsem se právě chtěla zeptat, totiž na to, jestli kvůli jednomu prezidentovi a kvůli jeho postoji k ústavě chceme měnit ústavu, a nebo jde o nějaký princip, který je tam skutečně špatně. Je to určitě na zvážení, taky ke změně ústavy musí být poměrně široký politický konsenzus zahrnující tedy 3/5 většinu v obou komorách. Ale jde mi o to, jestli ta ústava v tom dnešním znění z vašeho pohledu má změnit jakkoliv, a nebo v momentu, kdy tady prostě nebude v této funkci na této židli Miloš Zeman, což nebude za nepříliš vzdálenou dobu, tak jestli se zase nenavrátíme ve vztahu k ústavě, myslím ve vztahu prezident ústava k těm zajetým kolejím, kdy v podstatě problém větší není. Já jsem dospěl k závěru, že se ukázalo, že ta konstelace, jak je to v ústavě napsané, je do budoucna riskantní, že prezident v momentě, kdy si postaví hlavu a kdy půjde proti tomu principu parlamentní republiky, ve které vláda je odpovědná poslanecké sněmovně a za složení té vlády odpovídá premiér a prezident se rozhodne, že to nebude respektovat, tak jsme viděli, že je velmi obtížně možné s tím něco dělat, pokud prezident dobrovolně neustoupí. Proto si myslím, že by ústava měla být zpřesněna tím způsobem, aby jednak bylo možné na prezidenta, který porušuje ústavu, podat ústavní žalobu, která je dneska zablokovaná tím, že se požaduje ta 3/5 většina poslanců a senátorů, a jednak by mohlo být trochu zpřesněno, jak se sestavuje ta vláda. Já vím, ale stále mě to nedá. Totiž, víte, já mám pocit, že vždycky, když se upravuje nějaký zákon, tak to ukazuje selhání někoho v tom řetězci tvůrce a ten, který má plnit ten zákon. A tady prostě vy říkáte, že chyby se dopouštěl i tvůrce, asi mluvíte o té aktualizaci ústavy z roku 12. Ano. A i prezident Zeman, který to šponoval někde za hranou. Je to tak? Ano, ano, tak to vnímám. A přijde mi ale, že zákony se upravují relativně často, mají být sice relativně stabilní, ale pokud zjistíme, že nějaký zákon nefunguje, tak vždycky je možnost ho upravit. A tady mě vlastně ovlivnilo to, když kolega Marek Antoš udělal takové srovnání, jak fungují ty ústavy v ostatních evropských zemích, a náš systém, že prezident si vybírá toho premiéra, prvního i druhého, který je vlastně obsaný z první republiky, tak už je hodně atypický. Většinou je ten charakter toho parlamentního systému zdůrazněn tím, že v podstatě toho premiéra volí parlament. Čili domnívám se, že tady je prostor přiblížit to znění naší ústavy modernějším evropským tak ústavám. Tak my se k těm bodům, k čemu by to pomohlo, ty návrhy na zlepšení ústavy bez pochyby ještě dostaneme. Ale neukázal vám právě Miloš Zeman v křesle prezidenta, že nezáleží na tom, jak přesná je ústava, ale spíš jak velké odhodlání se jí řídit?
Prostě i v momentu, kdy přistupujete jako prezident, si myslím, k ústavě, kterou bez pochyby má Miloš Zeman nastudovanou, tak buď k tomu přistupujete s tím, že jste odhodlán se jím a jejími základními myšlenkami řídit, anebo že hledáte cestu, jak se jimi neřídit. Což se mi jeví zvenku, že je případ Miloše Zemana. A v případě, že to tak je, tak potom je přece úplně jedno, jak přesnou máte ústavu, protože ten daný člověk prostě stále bude hledat skuliny. A nemůže být cesta soustavného upgradeu ústavy kvůli tomu, že kdo je v křesle prezident. Podle mě není úplně jedno, jak je napsaná ta ústava, protože ona ty skuliny buď tam má velké a nebo nemá. Jo, tady je problém v tom, že prezident, když bude porušovat ústavu, tak se mu v podstatě nemůže nic stát, protože ta většina na podání té ústavní žaloby je příliš vysoká, ten institut ústavní žaloby je nefunkční a stejně tak to jmenování vlády jde nastavit tak, že je tam jasně napsáno, co se v kterém okamžiku stane a tím ten prostor pro to své volné počínání si prezidenta se uzavře. Říká ústavní právník Jan Winter, který je mým dnešním hostem. Víte, a když si vzpomenu na tu docela na ten známý příběh vlády pana Rusnoka, která tu vládla půl roku bez jakékoliv důvěry, což každý laik, podotýkám, zhodnotil jako ústavně těžko zkousnutelné. A přesto k tomu došlo. Ptám se, byl to z vašeho pohledu tenhle akt prezidenta jmenovat úřednickou vládu podle svého vlastního, podle svých vlastních preferencí bez ohledu na výsledky jakýchkoliv voleb, tak byl to podle vás krok ústavní nebo neústavní? Jenom abychom si udělali v tom pořádek v těch... Na to nemám jednoznačný názor. Podle litery ústavy to bylo, prezident jmenoval premiéra a pověřil ho tedy sestavením vlády, vláda byla jmenovaná, nezískala důvěru, byla pověřená řízením země do jmenování nové vlády, čili podle litery ústavy to bylo. Čili může tady jakkoliv dlouho vládnout vláda tímhle způsobem bez důvěry? Ne, jakkoliv dlouho potom byly volby, že jo, které ne, to prodloužily. Ale jestliže vy říkáte, že tohle samo o sobě se vám jeví jako ústavní, tak potom se ptám, jestli v momentu, kdyby tam zrovna nebyly volby, tak jestli to může takhle běžet rok, dva, tři... Nemůže to běžet rok, dva, tři. Po demisi té vlády musí být sestavována ta nová vláda a teď jde o to, jestli ta nová vláda je nějak sestavována bez zbytečného odkladu nebo ne. Tady nemělo smysl, když byly vyhlášeny předčasné volby, sestavovat novou vládu hned, takže to případné protiústavní jednání prezidenta Zemana spočívalo v tom, jestli tedy natahoval nebo nenatahoval po tomto jmenování té Sobotkovy vlády. Jo, tam se můžeme bavit o tom, že to možná o nějaké tři týdny natáhl. Já mám pocit, že tady nešlo o natahování. Tady prostě ještě v průběhu toho, když jmenoval tuhle úřednickou vládu, tak mu, tuším, že to tehdy byla paní Němcová, která mu předložila, nebo chtěla předložit, on ji vůbec nepřijal, 101 podpisů. A stejně on řekl, že má své vlastní plány a jelo to dál podle něj. Z hlediska ducha ústavy bych rozhodně považoval za správnější v té situaci, kdyby byla tedy bylo nějak jednáno s těmi politickými stranami ve sněmovně a nejspíš byla pověřena paní Němcová sestavením té vlády. Co čekám, jestli jednou historici odhalí nebo neodhalí, jestli tedy měla těch 101 podpisů nebo neměla, protože pak se poměrně brzy ukazovalo, že se tahle ta většina drolila, že ti bývalí poslanci věcí veřejných ne všichni tu vládu podporovali, že to bylo takové neúplně jasné. Dobu minimálně ji musela mít nebo lhala tedy.
Já vlastně nevím, jestli jí měla těch 101 podpisů, nebo jestli vlastně no tvrdí, jenom tvrdila, že jako by je dokázala získat. Já jsem tu listinu neviděl, či tohle přesně nevím a přesně si to ani nepamatuju. Ale právě tyhle ty nejasnosti, o kterých teď mluvíme, mě vedou k tomu závěru, že bych zpřesnil tu ústavu, aby teda tohle nebylo možné, to jmenování té úřednické vlády a držení u moci půl roku přes třeba nesouhlas významných částí poslanecké sněmovny. Ano, jenom pro zajímavost, protože já jsem si právě kvůli našemu rozhovoru našla ten červen roku 2013, kdy se to všechno odehrávalo. Ano, existuje většina 101 hlasů, 101. podpisem je podpis pana poslance Martina Doktora. Uvedla paní Němcová, že už o většině 101 hlasu informovala prezidenta Miloše Zemana při krátkém telefonickém rozhovoru. A teď citace. Řekl, že to jasné stanovisko vnímá, ale nic to nemění na tom, co už naznačoval, tedy že už má nějaké své řešení. Popsala prezidentovu reakci Němcová. Tak pojďme se dohodnout, že zřejmě říkala pravdu. A pak se vás ptám, jestli zrovna tenhle případ nebyl tedy mimo ústavní hranice. Tak děkuju za to přiblížení té situace, takže z toho výroku plyne, že tedy měla těch 101 podpisů. Podle mě prezident Zeman měl tedy jmenovat předsedkyní vlády, ale tím, že právě ta ústava to neříká úplně jasně, koho má jmenovat předsedou vlády a může považovat to řešení stejně za nestabilní ten prezident a považovat za lepší to jmenování té úřednické vlády, tak je to nejasné a nebyla využita ani příležitost vyjasnit tu věc ústavního soudu, protože poslanecká sněmovna tehdy nepodala kompetenční žalobu na prezidenta a ne, a místo toho odhlasovala tedy to ukončení, to tak rozpuštění sněmovny. Řekněme, že nepodala tu kompetenční žalobu, protože na to nebyla ta dvoutřetinová většina. Na, to na musí... kompetenční žalobu by stačila asi nadpoloviční většina, ale je to jako neprošlapaná cesta, ta kompetenční žaloba. Řekněte mi, v jakých případech vás za prezidentování Miloše Zemana nejvíc mrzelo, že věc nebyla předložena k ústavnímu soudu. Prostě jaký problém jste pokládal za natolik zajímavý, že ho podle vás měl řešit ústavní soud a z jakýchkoliv důvodů k tomu nedošlo? Mně připadá, že evidentně protiústavní byla ta situace, kdy prezident republiky poměrně dlouhou dobu odmítal vyhovět návrhu premiéra Babiše na odvolání ministra Staňka a pak odmítal jmenovat tedy toho ministra Šmardu. A tam, kdyby premiér Babiš v podstatě neustoupil prezidentu Zemanovi a podal tedy tu kompetenční žalobu, tak se tyhle otázky mohly vyjasnit. A druhá situace byla, kdy Senát všechny tyhle ty případy, i to s tím Staňkem, i to s Rusnokem a tyhle ty sporné případy vtělil do té ústavní žaloby, kterou mohl ústavní soud projednat, ale v poslanecké sněmovně se pro ní nenašlo dostatek hlasů. To myslím, že byly situace, kdy ta věc mohla skončit u ústavního soudu a ústavní soud to mohl vyjasnit. Mimochodem v poslanecké sněmovně tehdy měl většinu kdo? Proč to neprošlo? Kdy stačila většina? Nebo ne na tu ústavní žalobu? Na ústavní žalobu už je zase potřeba 3/5 většina. Tak jasně, tak tam je to jasný. Tam je to... teda bylo hodně málo hlasů. Mimochodem ta 3/5 většina nutná k těmhle krokům směrem k ústavnímu soudu. Tak vy jste sám řekl, že je to dnes nástroj prakticky nepoužitelný právě kvůli té dvoutřetinové většině. Ale ta dvoutřetinová většina se tam dostala v roce 2012. Ano. A čí to byly hlasy, který vlastně vyřadil tenhle nástroj podání žaloby na prezidenta úplně ze hry? 3/5 většina je prostě téměř nedosažitelná v našich podmínkách a předtím tam přece byla poloviční většina. Byla tam nadpoloviční většina senátorů a teď je tam 3/5 většina v obou komorách, čili se to výrazně zpřísnilo. Ta argumentace, která se tehdy používala v těch diskuzích, byla, že ten přímo volený prezident může být parlamentu méně symbolický,
sympatický než tedy ten prezident volený v parlamentu, a tudíž by parlament měl být náchylnější ho žalovat, takže by to mělo být nějak stíženo, to podání té ústavní žaloby, ale to stížení se podle mého názoru přehnalo. No a prostě to prosadili ti poslanci a senátoři, kteří prosadili tu přímou volbu, což nakonec byli jak tedy sociální demokracie, tak významné části té tehdejší vládní koalice ODS, TOP 09, Věci veřejné. Tak jak když jsem si vedle toho roku dala k tomu složení vlády a kdo byl na hradě, protože to už je přece jenom pár let, tak mě z toho vyšlo, že v té době vládla Nečasova vláda samozřejmě, ODS, TOP 09, Věci veřejné, posléze Lidem, a do roku 2013 byl ještě Václav Klaus prezidentem. Čili v době, kdy proto tito senátoři zvedali ruku, tak si ještě, pakliže to nebyli žádní strategové, což zjevně nebyli, tak si mohli ještě myslet, že prostě Klaus tam bude bůh ví jak dlouho a chrání Klauze. A nebo, že příští prezident bude taky jich, ale úplně zapomněli na to, že tam může samozřejmě vyhrát i přímé volby někdo, kdo půjde proti nim prostě. Tak Klaus už tam nemohl být dlouho, protože mu končilo to volební období v roce 2013, ale já tedy nejsem politický komentátor, ale v té době si myslím, že hrálo roli to, že ty levicové strany vždycky chtěly tu přímou volbu prezidenta a ty pravicové strany, které měly tu koalici, tak se dohodly koaličně, což nejspíš prosadili Věci veřejné, že tu přímou volbu budou prosazovat, a potom nějak jako připadalo té vládě, že svoji nízkou popularitu tu tedy vylepší tím, že bude prosazovat tu přímou volbu. Možná si dokonce část tedy těch vládních poslanců mohla myslet, že to potom třeba někde ztroskotá v Senátu, a pak to nestroskotalo. Myslím, že to je taky námět pro historiky zjistit, jak to přesně bylo s tou přímou volbou. Já se vás ptám i na tyto politické souvislosti prostě proto, že vždycky je zajímavé, když se něco nepovede, ostatně i povede, tak se podívat na to, kdo vlastně zatím stojí. Proč v roce 2012 byla přijata změna v ústavě, která činí prezidenta v podstatě nezranitelným, nenapadnutelným, a já nevím, jak bych to lépe řekla. Vy jste to vysvětlil, že to tady byla ta situace takhle. Mimochodem, přemýšlíte někdy v téhle souvislosti o tom, jestli by měla být zrušena přímá volba prezidenta? Jak to cítíte i z hlediska toho vlastně ústavně právního mechanismu této země? Je to jedna z možností zrušit tu přímou volbu prezidenta, protože já jsem před ní varoval už před jejím přijímáním, protože ta přímá volba prezidenta do toho systému zanáší takový cizorodý prvek, spočívající v tom, že v tom mechanismu, že vláda je odpovědná poslanecké sněmovně, je ta vláda, kde u nás je dost obtížné složit vládu, je vlastně komplikovaná tím, že uprostřed toho funkčního období vlády najednou je prezidentská volba, která strašně odvádí tu politiku od řešení těch věcných problémů, a vláda se musí soustředit na to, aby vyhrála tedy, nebo nějaký její blízký kandidát vyhrál tu prezidentskou volbu. Pokud je vláda nepopulární, tak vyhraje nějaký kandidát, který je vůči té vládě opozičně naladěn. Ten kandidát je zase motivován k tomu, aby splnil ty své sliby voličům, aby vládě házel klacky pod nohy, a tím pádem ta přímá volba tam jako vytváří neustále latentní nebezpečí, že ten prezident bude se snažit mít víc moci, než mu ústava dává, a že různě bude ty své pravomoci natahovat, a proto si myslím, že tenhle ten konflikt je potřeba odstranit buď s přesněním těch pravomocí, anebo odstranit té přímé volby. Vy si myslíte, že Miloš Zeman byl hnán tímhle mechanismem, který jste popsal? Miloš Zeman skutečně tu volbu vyhrál jako opoziční kandidát, jako kandidát, který celou tu kampaň z toho roku 12-13 měl postavenou na tom, že kritizuje tu nepopulární vládu Petra Nečase a že proti ní půjde, a potom i proti ní šel, čili tam to bylo úplně učebnicově vidět. Říká ústavní právník profesor Jan Winter, můj dnešní host. Má podle vás
šanci návrh k ústavnímu soudu na zrušení té vyhlášky o povinném očkování, který podepsalo tuším 14 senátorů? Myslím, že to je otevřené. Já jsem se vyjadřoval veřejně k tomu, že to povinné očkování lze zavádět vyhláškou, čili tahle ta základní myšlenka, jestli to musí být zákonem nebo vyhláškou, mám pocit, že to může být vyhláškou. Uvidíme, jak se k tomu postaví ústavní soud, ale ústavní soud říkal, že to jde vyhláškou. Přečetl jsem si ale ten návrh té skupiny senátorů a jsou tam některé poměrně pádné argumenty týkající se toho, jak zákon vymezuje, jak má vypadat ta očkovací látka a jestli jsou tváří v tvář tomu omikronu vlastně jako dány dostatečné důvody k tomu, aby to očkování bylo nezbytné, a to bude muset posoudit ústavní soud. Čili není to vůbec v rovině jako globální úvahy, zda má stát očkovat povinně, včetně přinucovacích mechanismů, všechny lidi, ale jestli je odborně na místě očkovat proti covidu povinně. Rozumím tomu dobře. Žádné úvahy, takové ty širší, jestli to patří, nepatří do svobodné země, demokratické a tak dále. To je rozhodnuté. Základní hodnotové rozhodnutí, že v České republice bude povinné očkování proti nějakým závažným, rychle se šířícím chorobám nebo život ohrožujícím chorobám, učinil zákonodárce tím, že to napsal do zákona o ochraně veřejného zdraví. I ústavní soud, i Evropský soud pro lidská práva řekli, že jako povinné očkování je možné, že povinné očkování, že tam převažuje ten zájem na tom veřejném zdraví, nad tou nedotknutelností osoby a té její tělesné integrity narušené tím očkováním. Čiže tohle základní rozhodnutí je učiněno, nicméně každé dopsání dalšího očkování do té vyhlášky musí splnit ty požadavky, které ten zákon ochrany veřejného zdraví má, čili musí to být skutečně jako očkování, které je potřebné k zamezení vzniku a šíření nějaké té závažné šířící se choroby. No a to jsem, jako můj dojem spíš je, že to očkování, tak jak je nastavené, že obstojí, ale některé ty argumenty, které vznáší ti senátoři, jsou skutečně na zvážení, zejména jak se i dynamicky vyvíjí ta situace kolem toho omikronu. Já jsem zároveň o těch senátorů jako argument četla také to, že by povinné očkování vedlo k nucenému odchodu části lidí z jejich zaměstnání, ale to přece není ústavní argument nebo něco, co by s tou situací nebo mohlo pohnout. Nebo ano, myslíte si, že je argument ke stížnostem na povinné očkování směrem k ústavnímu soudu, že prostě někdo odejde ze zaměstnání? Je to relevantní argument, který musí ústavní soud taky zvážit, protože i svobodná volba povolání je ústavní právo zaručené listinou, čili musí se v tom poměřování, které nakonec ústavní soud bude muset provádět, se budou muset tedy vážit tedy ty zisky z toho, že někomu nařídím to očkování a jinak tedy nebude moc vykonávat to povolání, ty zisky, které jsou pro to veřejné zdraví a ty jako náklady pro toho jednotlivce, to se bude muset zvážit. A teď tohle všechno, co jste řekl, platí jak pro věkové skupiny? To znamená nad 60 let lidé, což bylo v plánu podle Babišovy vyhlášky. A včetně těch profesních skupin, jako jsou hasiči, vojáci a tak dále. Ten argument o svobodné volbě povolání samozřejmě platí jenom ve vztahu k těm profesním skupinám. Pokud jde o ty lidi nad 60 let, tak tam se zase musí zvažovat to, jak je tedy dostatečně odůvodněné, že zrovna tahle skupina byla vybrána, jestli tedy to očkování pro ně není rizikové, jestli představuje takový přínos pro to veřejné zdraví, čili zase budeme vážit proti sobě tu nedotknutelnost osoby a na druhé straně tedy tu ochranu zdraví a tu hodnotu tedy toho veřejného zdraví. Měl by se tenhle problém podle vás je tak zásadní dostat před ústavní soud, anebo byste vlastně přivítal spíš, kdyby vláda upravila tu vyhlášku prostě tak, aby k žádnému podání nebyl důvod?
To je na politickém rozhodnutí vlády. Pokud vláda se rozhodne, že vlastně takhle tu vyhlášku nechce a že ji změní, tak odpadne tedy ten předmět toho řízení před ústavním soudem. Pokud by ale vláda trvala na tom, že chce to povinné očkování, tak si myslím, že je vlastně dobře, že se našla nějaká skupina senátorů, která to napadne před ústavním soudem, protože to je citlivá otázka, ústavně sporná, a ti ústavní soud rozhodne. Proč jste, pane profesore, studoval jak práva, tak filozofii? Já jsem studoval na Filozofické fakultě historie a politologii jako dvouobor a mě vždycky bavila ta historie a politika, tak to jsem chtěl studovat primárně, ale známí mi tedy řekli, že tedy je dobré vedle toho studovat i práva, která jsou praktičtější, a tím, že jsem se na právnickou fakultu taky dostal a ta práva mě poměrně brzy začala hodně bavit tím, jak skutečně jsou jako relativně exaktní, teď jako řadu těch problémů, které v té společnosti jsou, tak na to právo dává nějakou odpověď, o které se dá diskutovat, souvisí to s tou historií a politologií, tak jsem to nakonec studoval všechno dohromady. No, ale mě teď totiž zarazilo v téhle souvislosti, že jste od sebe odkopával ty otázky politické, ale vždyť vy jste vystudovaný politolog. Já jsem, to je pravda, ale máte líp než já nastudované, jak to tenkrát v tom roce 2013 bylo. Poslední otázka jenom. Nezdá se vám spojení prostě filozofie a práva jako báječně se doplňující, protože právníci, kteří prostě nevystudovali filozofii, nezabývají se něčím, jako je etika a tak dále, tak to musí mít filozof přece náskok hrozný. Vždycky je užitečné vnímat ty práva, zejména pokud se na něm člověk věnuje vědecky, v kontextu ještě nějakého jiného oboru, ať už ekonomie, nebo té historie, nebo filozofie. Myslím, že to vždycky pomáhá. Ústavní právník profesor Jan Winter, děkuju. Děkuju za pozvání, hezký den. Hezký den přeje Barbora Tachecí.